Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího videa návodu deskofobie. Jmenuji je Petr Čáslava a rád bych vás dnes naučil hrát hry o potraboj o bradavice. Základní pravidla nejsou vůbec komplikovaná, takže si myslím, že to spolu zvládneme hm, takhle snadno. Do prostřed stolu umístěte herní plán. Každý z hráčů si k sobě vezme desku hráče a umístí na ní ukazatel zdraví poblíž, nechte, že to žetony že to nevlivu a tyto naprosto luxusní, že to nepřátel. A teď je čas na to, abyste si otevřeli svoji první krabičku. Ve hře jich najdete celkem sedm a každá představuje jeden rok. Ano a třeba tato vypadá teda řádně na dítě. Nicméně její objevení nechám na vás. My si vystačíme s obsahem krabičky označené číslem jedna, ve které najdete dvě karty lokací, deset karet černé magie, tři karty nepřátel, třicet bradavických karet, čtyři karty hrdinu a k ním příslušící karty průběhu tahu a základní balíčky pro každého hrdinu. Na herní plán umístěte karty lokací podle čísla v jejich pravém horním rohu, tedy konkrétně zrcadlo z Erisedu a na něj příčnou ulici. Zamíchejte karty černé magie a položte je na herní plán. Tam také patří karty nepřátel. Dobře, zamíchejte a otočte jednu z nich. Uu, Draco Malfoy. Hm. Na toto místo patří balíček bradavických karet. Jen pozor na to, abyste do něj omylem nezamíchali i karty hrdinu. Může se lehce stát, protože karty mají stejný rup, tak pozor na to. Každopádně karty dobře zamíchejte a vyložte šest z nich na odpovídající pole. Každý z hráčů si zvolí jednoho z hrdinů. Můžete být Hermionou, Ronem, Nevillem či samotným Harrym. Ať už se rozhodnete jakoliv, vente si odpovídající kartu a společně s kartou průběhu tahu je umístěte k vaší desce hráče. Jak už víte, každý z hrdinou má svůj vlastní balíček karet, který dobře zamíchejte a umístěte nalevo od desky hráče. Bude tvořit váš dobírací balíček. A abyste si ho rovnou vyzkoušeli, tak si můžete dobrat celkem pět karet, se kterými budete hru začínat. Všechny zbylé karty ostatních hrdinů a nepoužité komponenty prozatím vraťte zpět do krabice. Já jsem si připravil hru pro dva hráče, kteří se ujmou rolí Harryho a Hermiony. Hráči mezi sebou zvolí prvního hráče a následně se střídají v tazích až do okamžiku, kdy hru prohrají či vyhrají. Každý tak se skládá ze čtyř jednoduchých fází. Nejprve se odhalí a vyhodnotí karty černé magie. Pak je potřeba se podívat na schopnosti jednotlivých nepřátel. A následně přichází ke slovu samotný hrdina, který je na tahu a může hrát jednotlivé karty a provádět své akce. Na konci tahu poté odhodí zbývající žetony a karty z ruky, aby si následně dobral pět nových karet z dobíracího balíčku. Tím je jeho tahu konce a je na řadě další hráč. Všechny fáze tahu máte přehledně uvedeny tady. A my se teď pochopitelně podíváme na jednotlivé body podrobněji. Na začátku tahu každého hráče je třeba odhalit a vyhodnotit karty černé magie. Kolik konkrétně je uvedeno vždy na aktuální kartě lokace. Tedy v našem příkladu si vystačíme si jednou kartou černé magie. No ale i tak nám to dokáže řádně zavařit. Karty černé magie totiž obsahují nepříjemné události, které dokáží velmi potrápit. Karty černé magie vyhodnocujte vždy jednu po druhé. Pokud by se vám stalo, že vám karty černé magie dojdou, tak si zamíchejte odhazovací balíček a vytvořte si nový dobírací. Jakmile vyhodnotíte karty černé magie, zkontrolujte karty nepřátel na herním plánu. No Draco Malfoy má například schopnost, která říká, že kdykoliv je k lokaci přidán tento žeton, ztratí aktivní hrdina dva životy. Ouč. Nicméně hned v zápětí máte šanci mu to oplatit, protože přišla chvíle hrát vaše karty. No je důležité si uvědomit, že do dalšího tahu si nemůžete přinést žádné karty ani žetony. Je tedy více než záhodno zahrát všechny karty co nejefektivněji a každý získaný žeton co nejlépe utratit. Řekněme, že hráče za má na ruce tři karty Alohomora. Každá z nich mu po zahrání přinese jeden žeton vlivu. Ty si hráč umístí na desku hráče. Zahrané karty prozatím nechá před sebou. Karta kulového blesku hráči dá jeden žeton útoku. Kdyby se podařilo porazit nepřítele, dala by i žeton vlivu. Ale to se bohužel nestane, protože hráč může získat ještě maximálně jeden žeton útoku pomocí karty Hedvika. Celkem má tedy dva žetony útoku. A protože, jak jsem řekl, není možné si karty ani žetony přenést do dalšího tahu, dává největší smysl zaútočit na skunka Malfoje. Nicméně, ten má šest životů, takže ještě bude potřeba na jeho poražení zapracovat. A aby se to co nejvíce zadařilo, je třeba si opatřit silnější karty. Ty se nakupují za žetony vlivu a stejně opět a znovu. Žetony ani karty si nepřenášíte do dalších tahů. Takže ideálně utratit vše do poslední koruny. Co třeba fanfarpálová výbava? Dobrá tedy. Co se třeba naučit kouzlo reparo? To zní lépe? To rád slyším. Hráč zaplatí uvedenou cenu a zakoupená karta putuje na odkládací balíček. Pokud má hráč dostatek žetonů vlivu, může si z nabídky koupit i více než jednu kartu. V závěru tahu je potřeba provést pár jednoduchých kroků. Nejprve zkontrolovat, zda na kartě lokace neleží tolik žetonů nepřátel, jako je na ní přetištěno. Tedy v případě příčné ulice by to byly čtyři žetony nepřátel. No ve skutečnosti na kartě lokace nikdy nemůže být více žetonů nepřátel, než je uvedeno. Pokud by situace vypadala například takto a vy byste měli umístit další žetony nepřátel, No, tak se jednoduše žádný žeton nepřidá. Každopádně, pokud je hráči nezvládli lokaci ochránit, odstraňte všechny umístěné žetony nepřátel a odhoďte příslušnou kartu. Tato lokace byla ovládnuta nepřáteli a hráči jsou okruček blíže k prohře a další boj se bude svádět o lokaci následující. Pokud jste porazili nepřítele, musíte na konci tahu na jeho místo přidat. Nového. No ale Draco Malfoy se zatím těší docela dobrému zdraví, nepáše z životu a zatím utržil jen dva šrámy. Nicméně kdyby byl v průběhu tahu poražen, například takto, byla by jeho karta odhozena na odkládací balíček a na jeho místo by na konci tahu přišel nový nepřítel. Každý poražený nepřítel posouvá hráče o něco blíže k vítězství celé hry a nezapomeňte také, že každý poražený nepřítel má nějakou okamžitou odměnu, kterou dostanete v momentu, kdy jste ho porazili. Na prázdná místa v pravé části herního plánu doplňte Bradavické karty, aby další hráč měl z čeho vybírat. Všechny zahrané i nezahrané karty z ruky odhoďte na odhazovací balíček. Pokud vám zůstaly nějaké žetony útoku či vlivu, musíte je tež odhodit, no ale to už všechno víte. Každopádně, pokud by třeba díky vašim kartám získal nějaké žetony váš spoluhráč, ten je v tento okamžik nestrácí a ve svém tahu je bude moci náležitě zužitkovat. Jako poslední bod vašeho tahu si doberte pět nových karet z dobíracího balíčku. Pokud by se kdykoliv stalo, že si máte dobrat kartu a váš dobírací balíček je prázdný, zamíchejte balíček odkládací a vytvořte si nový balíček dobírací. Hra pokračuje po směru hodinových ručiček a na řadě je další hráč. No, teď už znáte drtivou většinu pravidel, abyste se mohli pustit do boje o Bradavice, ale pojďme si ještě upřesnit nějaké drobnosti. Ve hře nemůžete zahynout bídnou smrtí. To je dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že můžete být omráčeni. Pokud kdykoliv, a tím je myšleno i třeba v tahu jiného hráče, váš ukazatel zdraví klesne na hodnotu 0, jste omráčeni. Gratuluji. V daném tahu nemůžete ztratit ani získat žádné další zdraví. Pokud máte nějaké žetony útoku či vlivu, musíte je zahodit. Stejně jako polovinu svých karet zaokrouhlenou dolů. Tedy pokud máte na ruce 5 karet, o dvě přijdete. Nejbolestivější je, že musíte na lokaci přidat jeden žeton nepřátel. Následně pokračujete ve svém tahu, pokud je tedy váš tah. Můžete zahrát zbylé karty a provádět akce. Na konci tahu aktivního hráče se omráčený hrdina zpamatuje a nastaví si, že to zdraví na maximální hodnotu. Důležitá poznámka. Pokud je v jeden okamžik omráčeno více hrdinu, musí všichni vykonat řečené, včetně přidání žetonů nepřátel na aktuální lokaci. Tak buďte opatrní. A ještě doplním, že omráčení je též připomenuto na samotné desce hráče. Pokud by se stalo, že vám během hry dojdou bradavické karty, tak hold dohrajte hru s tím, co vám na herním plánu zbývá. A no v pozdějších partiích na to pravděpodobně již nenarazíte. Pokud byste s nabídkou karet nebyli spokojeni, je možné jednou za hru nahradit všech šest karet v nabídce. Nahrazené karty dejte do spod dobíracího balíčku. Karty vám mohou umožnit dobírat nové karty na ruku. No to samozřejmě dobíráte z vašeho dobíracího balíčku. Pokud byste zároveň měli i nějakou kartu odložit, tak můžete vybrat jakoukoliv kartu z ruky, tedy i tu, kterou už mouláte od konce minulého tahu. Některé karty mají efekty, které se spouští právě v momentu, kdy kartu odložíte. A to může být i třeba vlivem omráčení nebo o kvůli působení černé magie. Karty získané díky vašemu vlivu putují na odkládací balíček, ale může se stát, že na kartě bude uvedeno jinak, že jí máte dát navrh dobíracího balíčku. V takovém případě si ji tedy na konci tahu doberete do ruky a nebudete muset čekat, až se vám protočí odkládací balíček, což je super. Hra může skončit dvěma způsoby. Buď jsou ovládnuty všechny lokace, anebo jsou poraženi všichni nepřátelé. No v prvním případě prohráváte, nepodařilo se vám uchránit klíčová místa a měli byste hru opakovat. Pokud jste ale porazili všechny nepřátelé, tak je vaše magie mocná a měli byste pokročit do dalšího roku. Otevřete příslušnou krabičku a postupujte podle obsažených instrukcí. To nemusíte udělat hned. Uvnitř velké krabice můžete karty přehledně skladovat tak, abyste příště mohli začít přesně tam, kde jste naposledy skončili. Teď už víte opravdu všechno proto, abyste si mohli hru užít, nicméně pokud se cítíte býti zkušenými čaroději. Můžete klidně loupnout kromě první krabičky i dvě následující a postupovat podle obsažených instrukcí. Pokud byste si chtěli hru stížit, tak můžete začít hru s jedním či dokonce dvěma žetony nepřátel na první lokaci. A to je opravdu všechno? Již nemám co víc, bych vás mohl naučit. No, tak přeji hodně úspěchů, ať se vám hra líbí, a já se budu těšit zase u nějakého toho videonávodu na viděnou. Hm. Ahoj!